Tak tady za tím bordelem je starý botník, který táta nechtěl vyhodit. Já jsem nechápal proč, ale znáte to, starý lidi mají pořád potřebu něco schromažďovat. A až jsem teďka pochopil, proč ho vlastně schoval, protože se to může jednou hodit. A tak si říkám, sakra, bych si mohl vyrobit krásný stoleček pod pokosovou pilu. No tak uvidíme. Takže tady mám nějaký latě, brácha dělá střechy, takže mi dal nějaký odřezky. Nemám protahovačku, ani to protahovat nebudu. Nechám to takhle, jak to je, prostě nepotřebuji nějaký přepichový stůl, spíš jenom, aby to bylo funkční. Já mám rád, když se využiju veškeré zbytky, které už prostě byly na vyhození, ale na tenhle ten účel to bohatě stačí, takže uvidíme, jak to dopadne. Držte mi palce. Listen to me, brother, you just keep on walking, 'cause you and me and sister ain't got nothing to hide. Scat man, fat man, black and white and brown man, tell me about the color of your soul. If part of your solution isn't ending the pollution, then I don't want to hear your stories told. I want to welcome you to Scat Man's world. Jelikož nemám původní kování, tak využiju tady tu drážku. Mám takovýhle hliníkový profily, který takhle do toho vsadím, aby to mělo nějaký vedení. A ten sporek nechám normálně šoupat po té základní desce s tím, že to, taky samozřejmě nějak vymezím. Výsledek. Využil jsem v podstatě veškerý ten materiál, který jsem na začátku měl, takže ty zbytky, a to je včetně toho spojovacího materiálu, že je to takový kočkopes. Na boku jsem udělal, takovýhle odkládací prostory pro akumulatačku a podobně. Je to přesně uspůsobený týhletý pile. No a tady to mám vlastně schovný prostor, třeba další nářadí nebo nějaký materiál, s tím, že vlastně ty dvířka, jak jsem říkal, tak neměly kování, takže jsem využil ty hliníkový profily a pak jsem udělal takovýhle jakoby zarážky, takovýhle vedení. Jsem vlastně spokojený, uvidím, jak to bude vyhovovat a ještě na to musím najít místo v dílně.